hostem je historik, spisovatel, scénárista Pavel Kosatík. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Kolik měsíců ze svého života teď v poslední době jste strávil s Tomášem Garrigue Masarykem? Tak to nebyl měsíc, to bylo spíš pár let, ale jako v takovým tom intenzivním a opravdu teda hodně intenzivním zápřahu, že člověk má za den jediný pohyb, a to ke kávovaru a na WC, tak to bylo tak těch 6, 7, 8 možná. No. To bylo hektické. Mm. My budeme o Masarykovi mluvit, ale bude o něm konec konců mluvit kde kdo. Blíží se 100 let výročí republiky. Máme, myslíte si, na 100 leté výročí co slavit? Ale jo, určitě, ale musí se na tím člověk chviličku zamyslet. No. Lidi, kteří o tom pochybují, tak nejčastěji říkají, že hranice jsou úplně jiný, což je evidentní fakt, ale já si myslím, že hranice netvoří podstatu státu, že podstatu státu tvoří ty ideje, no a ty v nějaký podobě zachovaný jsou, jak u koho samozřejmě, a možná, že víc lidí dole, než u vedoucích představitelů, čili není ten stav zdaleka ideální, ale svobodu a samostatnost máme a dokonce i troška toho Masarykova pojetí demokracie, který já považuji za unikátní a ten takový náš super český myšlenkový produkt, tak u některých lidí funguje, no, ale neprojevuje se teda nahoře, znovu opakuju, bohužel. Jiný Tomáš Garrigue Masaryk, tak se jmenuje knížka, kterou vydal dnešní host Radiožurnálu Pavel Kosatík. Ten člověk byl neskutečně živý. Pořád psal, zakládal, organizoval, přednášel, organizoval Legie, Novou republiku a tak dále. Jak to člověk všechno stihne popsat a kriticky zhodnotit, aby získal obraz toho člověka? No, je to těžký. Jaké nástroje k tomu použije? No, tak zase stejně jako u některých jiných témat, já jsem měl tu výhodu, že se nějakým způsobem jim zabývám jako relativně dlouho. A tam nejde ani tak o shromažďování faktů, což je taky podstatná věc, ale že člověk ho má dlouho teda nějak uložený o hlavě a i když o tom třeba nemusí vědět, tak já věřím na to, že to v té hlavě fakt činí nějak samo. A pardon, a je to ten třeba gymnaziální obraz nebo středoškolský obraz, který nám tam někdo vložil, nebo se potom ten obraz opravuje? Teď vám nerozumím gymnaziální obraz. Protože něco nás naučí ve škole. A to je to, co tam zůstane, jasně, jako ta první informace. Jasně. Ta tam většinou zůstává nejdéle. Pak samozřejmě to člověk nějak kriticky hodnotí, ale já jsem si říkal, jestli třeba nemluvíte tady o tom prvním našprtaném obrázku. Ne, když jsem to říkal, tak jsem měl představu. My jsme před 20 lety, nebo ještě díl vlastně se spoluautorem psali, dejme tomu knížku o Janu Masarykovi, čili tehdy jsme se hodně začali zabývat tou rodinou a tam jsou věci, které asi už nikdy nikdo nezjistí, poněvadž lidé jsou mrtví, archivy nejsou a to, ale člověku to nedá, pořád o tom přemýšlí, napadají vás nějaký asociace, čili já jsem myslel tuhle tu práci, kterou člověk odvádí, i když nechce a pak najednou, když teda má psáti nebo dát to do nějaký souvislý řeči, který porozumí i někdo jiný, tak se vám to hodí. No, tohle to je jakýsi bonus starších lidí při psaní. Přečetl jste celého Masaryka, budování státu, českou otázku, naše nynější krize, knížky o Husovi, Havlíčkovi a tak dále? No, to by jinak nešlo. No, hlavně ty senzační, podle mě, spisy, který vydává Masarykův ústav, jich necelých 40 svazků a nevím, kam až všude to bude pokračovat, poněvadž řada těch textů, hlavně těch publicistických, novinářských, on jako hodně psal do noviny, tak možná nikdy ani nebude dohledána, protože v některých obdobích lidé z jeho okolí byli pověřováni tím, aby ten jeho specifický a snadno rozpoznatelný rukopis kamuflovali, aby se nepoznalo, že píše třeba prezident. Čili píše všechno on sám. Že píše všechno do všechno. Takže to tehdy čtenáři nepoznali a tím hůř to možná pozná dnešní editor. Možná se to, když by se to protočilo nějakým geniálním počítačovým programem, tak jedině tak by se nějaká semiologická analýza dala udělat. Co Masaryka, který toho stihl minimálně za pět dalších životů, pohánělo? Ho poháněla nejvíc asi, kromě náboženské víry, tak potřeba být dobrý člověk, nebo on si pořád hlídal, kontroloval to, aby se choval správně v každém daném okamžiku. Já to řeknu na příkladě, ten jeho odchod do exilu, nebo ta nejsenzačnější věc považovaná za nejdůležitější v jeho životě, to, že on vůbec odešel ven, tak když on popisuje první impulzy, který k tomu měl,
tak říká, že pozoroval vojáky rukující na frontu, kteří, ti naši teda myslím z Prahy, odjížděli na ten východ do té Haliče s neobyčejnou nechutí, brečeli, stykali se a to. A mu vadilo, že on jako poslanec tehdy už teda nefunkční říšské rady, muž hypoteticky v postavení, nemůže nic dělat a kouká se, jak oni jedou umřít. A mu to vadilo, tady tenhle ten jeho pasivní postoj jako politika. Takže se rozhodl, že přijde do aktivity, no a vymyslel si jak, vymyslel si takovou tu niku, kterou unikl pryč, a protože došel k názoru, že tady to nepůjde, a to měl pravdu samozřejmě. Mě zajímají v Masarykově životě dvě srážky, které jsou jaksi mladšího data, a to je spor o pravost rukopisu a Hilsneriáda. Jaké poznání, nebo spíš jaký posun v přemýšlení tohohle člověka přinesli? Myslíte u něj samotného? Myslím, u něj samotného. No, ty rukopisy tam do toho, on byl vtažen, to nebyla jeho idea, ale zapletl ho do toho takový koryfej univerzity tehdy, nedlouho předtím založené, filolog Jan Kvíčala, který ho použil jako nástroj. Masaryk měl časopis Ateneum a ten Kvíčala požádal jeho a Gebauera, aby to publikovali, a když z toho byl ten průšvih a když to Masaryk hlavně teda spolitizoval, on to otevřel nejenom jako kauzu pro úzký okruh zasvěcenců, kteří odborně se k tomu vyjádří, skritizují a dál bude ticho, ale on se to udělal veřejný problém, že teda národ jako téměř celek si něco nalhává, že se utíká do toho historismu a tím si sám sobě dává alibi, aby náhodou nemusel podnikat v té současnosti a historické nějaké činy. No, takže ten Masaryk do toho byl vtažen a poznal ten zisk, na který jste se ptali jeho, byl ten, že pochopil, že ta univerzitní věda, že je hodně politizovaná, a myslím si, že od této chvíle, respektive jsem si jist, mu došlo, že i on bude muset jít do té politiky, což nevím, jestli měl od narození v plánu, ale oni byli de facto všichni staročeši, takový jako tož opravdu spíš konzervativní, drželi všichni při sobě. On svým způsobem v mnoha rovinách neměl proti ním šanci, no, tak se začal vymezovat, pokusil se napřed vstoupit do té staročeské strany, ale nepohodl se s Riegerem, protože mezi nimi nenastala jednota v tom, kdo je chytřejší, každý si to myslel sám. Pak udělali tu frakci už vlastně s kamarády realisty, rodiči se realistické strany, a infiltrovali mladočeskou stranu, tam se Masaryk stal na 2 roky poslancem, ale zase ho ještě vypekli ti politici, takže pak posléze si založil teda tu stranu vlastní realistickou, v něm se stal šéfem a jedním ze 2 poslanců Českého sněmu. Kdy Masarykovi došlo, že ne každý je vědec Masaryk a maximalista Masaryk a nemůže toho po ostatních lidech chtít tolik jako po sobě? No, z určitého hlediska nikdy. On ty maximální nároky na lidi, myslím si, že měl pořád, a já mu to nevyčítám. Ono to mimo jiný znamená to, že to nebyl elitář, že se nedíval na lidi z patra, ale že tu stejnou, a teďka nemluvím o, já nevím, intelektuálních výkonech, ale mluvím o jakémsi vnitřním nároku etickém nebo o potřebě vnitřní opravdovosti, no tak to on očekával od ostatních lidí. No a když se toho nedočkal, tak se s nima třeba přestal bavit nebo nestrácil čas, uvažoval pragmaticky, šetřil každou vteřinu, ale to, že by ty lidi šetřil, ten pocit jsem z něho neměl nikdy. Když bylo Masarykovi 75 let, tak vystoupil s projevem, kde řekl, nikdy v životě jsem neudělal kompromis. Je to tak? To mě fascinovalo. Myslím, to si, že musel udělal. Přeskoumat. Ne, no, udělal kompromisy, samozřejmě, byl ženatý například a tak dále. Ale Je na tom něco špatného? Ne, proč? A co je na kompromisu špatného? Já si myslím, že Vy vnímáte manželství jako kompromis? Ano. No, protože 2 lidi musí spolu jít, ne? A rodina. Takže kompromis jeden z nejhezčích, jaký můžou existovat na tom. Ale pozoruhodný je, a ten citát je důležitý, to máte pravdu, že on sám to tak viděl. Jo? Není podstatný, jestli je dělá nebo ne, ale že on sám měl pocit, že ty kompromisy nedělá, což
opět s ohledem na ten věk, který jste zdůraznil, mně přijde pozoruhodný, tak takhle jako vídám uvažovat mladý chlapy nebo ženy, ale v tom určitém věku už by člověk i na základě toho, co relativisticky zažil a jak s nejrůznějšími náhledy životními a hledisky se potkal, no tak by měl pochopit, že nemůže razit jenom to svoje, ale je v tom vidět ta jeho určitá tvrdost, urputnost a no, ty stránky, které byly zároveň pozitivní i negativní. Kdyby to tuhle tu zuřivost sobě neměl, no, tak nebyl stát a nebylo lecos. A zároveň teda mu to komplikovalo minimálně mezilidský vztahy. Byl Masaryk měřítkem sám sobě? V jakým smyslu? No, ono to zní... Ne, nebyl, pardon. Já vyvozuju z toho, co jste před chvílí říkal, že tihle lidé, kteří jsou u moci, tak potom sami sebe stanou jako měřítko. Možná, že jako prezidentovi a zvlášť v pokročilém věku se mu to přiházelo, ale jeho základním měřítkem, se kterým pracoval celý život, byl ten Bůh, respektive on nepoužíval slovo Bůh, on častěji používal slovo prozřetelnost a ke konci života svědomí, čili on nebyl spokojený sám se sebou, jako s úběžníkem, jako s měřítkem správnosti těch činů, ale upínal to vždycky k něčemu mimo sebe, což je strašně důležitá věc, pochopitelně. A tohle on si podržel až do pozdních let. No. Když pomenu známé jízdy na koni, odpočíval ten člověk někdy? Odpočíval, jako víte, tam my zase, to je takový trošku paradox, my ho známe především z těch prezidentských let, protože tam se nejvíc fotografovalo, i pár filmů se natočilo a tam on vypadá majestátně, ale na druhé straně je dobrý si uvědomit, že on z té války a ze všech těch bojů předchozích se vrátil opravdu hodně unavený a měl na to nárok vzhledem k tomu všemu, co odpracoval a kolik mu bylo, že 68 a to... Tak on tu válku odstonal, skoro umřel v tom 21. roce, pak se mu to několikrát vrátilo, tady ty vážné choroby. Čili je to paradox, že v tom období, kdy my ho vnímáme jako muže na vrcholu, tak on už nebyl na tom vrcholu vlastně. Já to nemyslím ošklivě, ale když čtete ty jeho spisy z těch 20. 30. let, tak je jich zaprvé míň. Jsou to spisy politické, nikoli hlouba. Je to podobné jako Václava Havla, který taky máme svazky jeho projevů, ale není to to nejlepší, co za život napsal. No, tak to se těm politikům stává. Když se vrátím třeba ke knize o Karlu Havlíčkovi nebo Janu Husovi, má cenu to číst ještě dneska? Dozvím se tam něco? To Havlíčka určitě. Husa, jenom někdo to je tak provážený, ale ano, u něho se dozvíte vždycky. To záleží, jak moc vás, nebo jak moc má člověk čas zabývat se tou historií, jak moc věří na to, že je to tež jako současnost. Já na to věřím. Ten Havlíček, to není životopis Havlíčka jenom. To jsou velice sofistikovaně a přesně napsaný vlastně dějiny české politiky. On to psal na konci 19. století, čili za posledních minimálně 50 let. On to bral s kontextem a analyzoval to, proč se té české politice nedaří, proč ti naši poslanci v té Vídni se nezmůžou na nic jiného, než na ten pasivní odpor, takový ten bojkot jakoby té politiky. Dneska taky spousta lidí vám bude tvrdit, jak je bojkot strašně fajn a jsou určitě situace, kde je fajn, ale jako dělat z toho kolektivní úkol, že budeme všichni bojkotovat a pak bude dobře, tak to asi je nesmysl. Vznikl i film Hovory s TGM, vy jste se na něm scénaristicky podílel, to znamená, že vy jste vzal toho Masaryka tak nějak komplexně, protože já jsem se dívala, že i tady v rozhlase vznikla nějaká hra, takže jste si přesně řekl, tak. Když už jedu v Masarykovi, tak to vezmu na jeden zátah. Ne, tak jak já už jsem to říkal na začátku, já se jim fakt zabývám jako dlouhodobě a v různých dobách člověk se ho pokusí uchopit různými způsoby. Ono se to teďka nějak sešlo, ten film se měl původně točit a vysílat o něco dřív a ta hra taky, takže je to, nechci říct, no v podstatě náhoda, sešlo se to. Jsou to různý úhly pohledu, věřím, že i pro člověka, který by to stihnul, nebo který by bavilo to absolvovat všecko, tady ten triatlon se mnou, tak že by ho to nenudilo. Rozhodně se to nepodobá, aspoň podle mě teda, to bych nedal z ruky. Já jsem zatím absolvovala jenom jednu disciplínu, film jsem ještě neviděla. Za to znám Čapkovy Hovory z TGM. A říkala jsem si, vždycky mi bylo jako novináři podezřelé, že ten Čapek se nedoptával trošku víc.
že jsou tam momenty, kdy já jako novinář bych už do toho pětkrát vstoupila a strašně by mě to pnulo. Hmm. On měl takovou posvátnou úctu, taková osobnost jako Čapek? Myslím si, že hlavně z začátku ano. A já jsem to dlouho, ten jeho přístup taky viděl spíš kriticky, ale pak jsem si uvědomil, že sám často dělám, já se s ním nesrovnám, ale že sám často dělám něco podobného. Jako když děláte interview, tak máte nachystané otázky, ale někdy je dobrý nechat, aby ten člověk napřed řekl, co sám má na srdci, když předem víte, jaký bude téma, jste srozuměný, víte, že ono to předem myslí. A on Čapek k TGM přistupoval nejenom jako k autoritě, ale taky ke starému pánovi, určitě respektoval to, že opět s ohledem na věk ten Masaryk to má navrčený nějak, že je zvyklý to nějak dělat, tak ho to určitě, představuji si, byl by i hloupej, kdyby to tak nedělal. Nechal ho to napřed říct po jeho a pak do toho vkládal ta svá hlediska, no, se kterým Masaryk velmi často bouřlivě nesouhlasil a měl pocit, že ten Čapek ho generačně a jinak předělává a že nerozumí tomu jeho náboženskému pěti. Oni se o to hodně přeli a nejenom oni dva, ale i Masarykova rodina se s tím Čapkem o to hodně přela. Proč si nebral Masaryk peroutku, když to byl vlastně člověk, kterému svěřil nějaké finance do základu jeho novin? No, Peroutkovi svěřil přítomnost, on to rozdistribuoval ty úkoly mezi ty mladý. Tím nechci říct, že je měl opanovaný, to ne, ale s každým určitě uvažoval realisticky, byl to politik, takže s každým měl nějaký záměr. No a ten Peroutka mu trošku víc, než ten Čapek vzdoroval v tom, že on byl autonomnější Peroutka ve svém myšlení, což opět vidíte hlavně z těch textů, který on sám FP o TGM napsal. A ty texty jsou úplně jiný než ty Čapkovy, jsou kritický. To, co napsal třeba k Masarykovým 80. na roce 30, kdy celá země totálně lehla a plesala, bez ironie řečeno, no, tak to bylo téměř až jakoby na hranici urážky. On tam zhrnul všechny ty dřívější argumenty starších generací proti němu. To znamená, že to není žádný vlastně vědec, poněvadž nemá tu vědeckou kritickou metodu, že sice říká, že je tím kritickým realistou, ale že přitom všem je především tím vizionářem a tím prorokem, že je to s ním prostě složitý. Tím vším je kouzelný, je to osobnost neobyčejně složitá, vnitřně strukturovaná, ale že určitý ty tradiční mýty o něm opakovaný, že prostě nefungují. To ten Peroutka mu dal přímo do obličeje a těžko mu tím způsobil radost. No. Mm-hmm. Čapek a konec konců i Masaryk byli v klubu pátečníků. Mm-hmm. Pátečníci to byla svým způsobem elita tehdejší společnosti. Ano. Vy jste to slovo v našem rozhovoru už taky použil. Elita. Když se dneska řekne elita společnosti, tak je to myšleno možná spíš trochu pejorativně, nebo já to tak vnímám. A co se s našimi elitami stalo? No, byly rozchváceny v těch dvou totalitách. Řekněme si, kdo je elitář. Dá se to definovat různě. Pro mě je to člověk, který těch možností, které mu společnost dala například tím, že získal vzdělání, tak využívá ku jejímu prospěchu a nejenom proto, aby si postavil baráka a aby děcka studovali v Amsterdamu. Takže jak byla ta otázka? Pardon. Co se stalo s našimi elitami? No, čili z přispění totalit byly rozchváceny a potom v roce 89, obávám se, pořád se ještě úplně neprobrali, nebo já aspoň teda žiju s tím pocitem a teď nevím, jak to nejlíp vyjádřit, ale řada těch lidí, od kterých bych očekával, že se budou v tom veřejném prostoru angažovat tak, že já z toho budu cítit, že nesledujou jenom nějaký svůj vlastní nebo skupinový zájem, tak takových lidí fakt moc není. Jejich nevyjmenovával bych je tady dlouho. Jo. A asi je to zase záležitost času, nebo doufám, že jenom toho. No. Že se objeví noví pátečníci, když už nás elektronická média odstřihla od potěšení scházet se? No ještě něco lepšího než pátečníci. Já je zas tak strašně moc neobdivuju, nebo speciálně ve vztahu k tomu Masarykovi, ne, poněvadž on je převyšoval, že on to nebyl první mezi rovnými, ale to byl opravdu král mezi asistenty a tam nedocházelo k moc velké výměně názoru. Já dokonce tu společnost podezírám, že se tam ten Masaryk, on potřeboval slyšet názory mladých a chytrých lidí, to tam zcela jistě dostával, ale sobě rovný ho tam neměl. Ale zase problém vrcholných politiků, ta samota tam nahoře, že jo. Koho bylo možný považovat jemu rovnýho. V Československu možná trochu toho Beneše,
A určitě Švehlu, ale další politiky už ne. Když teď sledujete, jak on se vyjadřuje Masaryk o jiných politicích, tak jsou to často velké hrubosti a to není jenom dáno tím, že on by byl hrubý, on nebyl hrubý, ale že mu ty lidi fakt nestačili v jeho očích. Jakub píše, existuje něco, co by národ o Masarykovi neměl vědět? Neumím si to představit a nerozumím úplně ani smyslu té otázky. Pokud by to mělo implikovat, že někdo nějakým způsobem hospodaří s informacemi o něm, tak by to bylo totálně v rozporu s Masarykem jako takovým, který přistupoval ke světu jako k otevřenému systému, kritizoval něm všechno a nic nebylo pro něj tabu, žádný tabu si neumím představit. Pojďme dál. Co by podle vás pan prezident Masaryk udělal v roce 1938, pokud by žil a byl při plné fyzické i politické síle? Ptá se Petr. Udělal by určitě něco jiného než Beneš, ale nedá se na to odpovědět, poněvadž Mnichov není řešitelný jenom z roku 1938. Mnichov nazrával celých těch 20 let, je potřeba si uvědomit. Mezinárodní společenství se rozpadlo hned na mírové konferenci v roce 19. Takže jenom z toho roku 1938 to nevysvětlíme. Určitě by dal sedlat, jak řekl kdysi svému synu Janovi, čili bránil by tu zem nějak, ale nenechal by to především dojít až tak daleko. Iva píše, dobrý den, dá se říct, jak by Tomáš Garrigue Masaryk vycházel s našimi třemi postsametovými prezidenty? Taková hypotetická otázka, ale baví mě. No mě taky, tak nechci se dopouštět zjednodušujících výroků. S Václavem Havlem by si určitě rozuměl ty jejich nejenom postoje, ale konec konců i životní osudy jsou mnohem podobné. No a s těmi dalšími dvěma by nevyšel. Pavel píše, byl jsem vychováván v tom, že můj dědeček, profesor J.B. Kozák, byl něco jako Masarykův dvorní filozof. Proč se dnešní akademická obec chová, jako by neexistoval? Zmiňujete ho ve své knize? Teď se nejsem jist, doufám, že ano, nebo samozřejmě souvisel velice úzce. Nevím proč, nejsem mluvčím akademický obce, ale možná je to něco dočasného. Vybavuju si, že mám doma nějaký knihy polistopadový o něm, nebo nějaký sborníky, takže neřekl bych, že je ignorován. A možná, že je úkolem i pána, pokud má k tomu vztah, aby na tom zapracoval. My jsme se tady bavili o tom, že mezi pátečníky neměl Masaryk sobě rovného. A že vůbec pro něj najít sobě rovného bylo velmi těžké. Vy jste jmenoval dvě osobnosti, které by mu snad v uvozovkách mohly stačit. K čemu jste po všech těch studiích o Masarykovi, po všech těch přečtených jeho jiných knihách dospěl, když jste měl vytvořit ten profil té osobnosti? To neřeknu v kostce. No, byl to... Já jsem vaše kamarádka, ptám se vás, jak teda ten chlap vlastně byl? No, byl to člověk, který zasvětil život především práci a lidem až pak daleko. Lidi pro něho byli že by figurky na šachovnici, když i to se politikům občas stává, ale nebyli pro něho tak důležití. On se jim neustále zabýval a přitom na ně jakýmsi způsobem neměl čas, protože pořád řešil nějaký problém, pořád něco psal, vymýšlel a tak. A dělal to proto, aby ten svět zkvalitnil, ale zároveň jakýmsi způsobem si nejsem jist, jestli měl dost času na to, aby si to ověřoval, ty platnosti svých ideí v těch mezilidských vztazích. Ten okruh lidí, se kterými on opravdu relativně otevřeně a natěsno se bavil, tak byl malej, kromě rodiny, to fakt byla hrstička lidí. A zase to byly lidi, třeba jeho tajemníci z prezidentské kanceláře, čili zase ti, kteří mu nosili ty papíry a tak. S ním se jinak než o práci bavit nedalo, ale no, tak to některých lidí mají. A v té rodině ale nějakou oporu měl, vy jste říkal, neměl sobě rovného a vlastně byl dost sám, protože... Máte-li v hlavě neustále nějaké koncepce, asi sám hodně jste. Byla tam nějaká opora v ženě nebo v někom? No opora byla, ale zase... Se šlo bavit normálně, úplně normálně. Ale co bylo normálně, zase když si berete záznamy těch jejich rodinných konverzací, tak dcera Alice vzpomíná, že i když byl hovor u oběda, takže neexistovalo by to bylo o počasí nebo o tom, že se mu líbila někde nějaká krásná sokolka v kroji nebo v úboru nebo tak, ale že se vždycky řešil, že oni se v podstatě i často na to připravovali, na ten oběd s ním, protože bylo jasný, že bude řeč o tom, co ráno psali Lidové noviny, nebo jaký je vývoj ve Výmarské republice a tak dále, takže to byl svět plný neustálých úkolů, no a teď nezazujme to, jo, má to i ty výhody, že teda, když se to postaví takhle, takže pak se ty úkoly plní, když se bavíte o počasí, tak
tak nesplněno. Josef se ptá Pavla Kosatíka dnes, co říkáte na názor, že český nacionalismus výrazně přispěl k rozpadu monarchie, způsobil geopolitickou nestabilitu v Evropě a umožnil nástup nacismu a komunismu? Způsobil tu první věc tam pojmenovanou. Neřekl bych, že nástup nacismu a komunismu, ale ten rozpad Rakouska byl celkem žádoucí, nepřáli si ho jenom Češi, přáli si ho taky Jihoslované, Sabové a tak, Poláci v Haliči a leckdo další, bylo to obecné přání všech, kdo vnímali, že ten stát rakouský ztratil svou někdejší jednotící ideu a že hníje. No, tak místo toho vymysleli něco, co bude mnohem demokratičtější, co bylo samozřejmě svou podstatou labilní, protože 10 malých států udržet pod nějakýma opratěma, pod nějakou kontrolou je složitý, ale to je na další debatu. No. Byl to každopádně z hlediska demokracie velký a důležitý krok dopředu pro celou Evropu. Žije dneska Masarykův odkaz, nebo už je to spíš, řekněme, jakási pieta, nebo možná i v některých případech falešná úcta? Já pietu i falešnou úctu nesnáším a mé úsilí by bylo iracionální, kdyby byl přesvědčen, že ten odkaz nežije. Nejsem spokojený s tím, jak a kde a vše, a že hlavně mladším lidem se to dává jako hotová fakta jednou kdysi tou historií zaznamenaná a tedy jaksi nekomentovatelná, že se to má jenom akceptovat a to je všechno, co s tím můžeme dělat. S tím já nesouhlasím. Ta moje teze je, že se pořád ty důležité věci, které neumírají, tak se musí pořád znovu interpretovat. Vy i já dneska potřebujeme o něm vědět něco jiného, než náš táta nebo děda, který žil za komunistů a to. Takže je tam pořád co interpretovat. Je to nejdůležitější a nejopravdovější člověk, který tady za posledních 100 let spolu s Václavem Havlem žil, takže jako nezabývat se jim, to by byl takový druh slepoty, až by se o tom člověk ani nechtěl bavit. Budeme slavit už za pár dní 100 let výročí republiky. Co by si měli uvědomit všichni ti, kteří budou v rámci svých projevů o Masarykovi mluvit? Měli by přemýšlet o tom, co to ta demokracie je. A nejenom z toho obecného hlediska, ale i z toho česky specifického. Tak, jak on to založil, jako vlastně pokračování kdysi křesťanské lásky. Pro něho demokracie je druhem lásky k člověku. On říká, já jsem demokratem, poněvadž k člověku cítím úctu a mám ho rád. A to není v rozporu s tím, jak jsme se bavili o tom, že byl tvrdý a tak. A to principiální nastavení k lidem bylo velice vstřícný. A politik je demokratem právě, pokud uvažuje takhle. Když je demokratem jenom s tou představou, že demokracie je nějaká technikálie, která má způsobit, aby lidi spolu nějak vyšli na bázi rovnosti jenom a tak, aby jezdili vlaky a dálnice pokud možno nepadaly. No tak to je taky takový demokrat, ale je to jenom takových 5% nebo 10% toho možného. No. Ale je potřeba ten systém postavit tak, aby na základě, a znovu opakuju to slovo láska, který je u Masaryka naprosto klíčový. A taky slovo důvěra. Jo? Demokracie bez důvěry, to si nemůžeme představit. No a sami víme, jak na tom s tou důvěrou ve veřejném prostoru a s důvěrou k politikům, ale i třeba tady dole k sobě navzájem, jak jsme na tom nevesele. Čili máme tady obrovské úkoly, hodně jsme toho potom listopadu zanedbali, takže který politik bude mluvit jako chlubílek, tak nebude tak zcela to asi odpovídat realitě. No. Na místě je teďka kritika, ale taková, ze který vzejde to, že se to má dělat jinak a pořádně. Říkám spisovatel Pavel Kosatík, byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš čas i za vaše názory, ať se vám daří. Děkuju moc krát za pozvání. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.